Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcák u další epizody z budovatelské strategie Savage Republic. Aktuálně můžete zvědět, že mi sněžní pluhy, respektive frézy, zajíždějí zrovna do svého stanoviště, do stanoviště technických služeb a údržby silnic, protože já mám únor, mě skončila zima, začíná nám jaro, já mám 6 milionů východních krycárků na kontě. Jak k tomu došlo? Já jsem vlastně zprovoznil opět vlaky, mám 4 vlaky, no a prodávám tady k několik věcí, můžeme se na to podívat, ať jste trošku v obraze. Já jsem zimu přeskočil za kamerou samozřejmě, jak už jsem říkal, tak vidíte tento rok skoro 2 miliony v plusu, jo, 2,5 miliony milionu prodej, skoro milion za chemikálie, plasty, látky, strojní součástky, elektronické součástky, něco málo za elektřinu, takže opravdu chemikálie jdou ve velkém. Já mám tady k tohle logistické centrum nové, kde mám vlastně tady k sklad právě na elektronické součástky, strojírenské součástky, látky. Sem to navážím tady z těch okolních fabrik, abych zaprvé nemusel jezdit tak daleko, přece jenom třeba tady k z fabriky na látky, je to sem kousek, a za druhé, abych trošičku ulevil hraničnímu přechodu. Ve chvíli, kdy je tenhle ten sklad naplněn do určité úrovně, přijíždí vlak, nakládá mix zboží, to znamená naloží část látek, část elektronických součástek, část strojních součástek a odváží to na hranice. Tenhle ten sklad funguje čistě jako export. To znamená, že já mám v ostatních skladech jakoby nějaké zásoby, mám všude něco našetřeno a když opravdu něco zbyde, jde to do tohoto skladu a na export. Tady mám stavební materiál, ten odsud zatím neprodávám, protože si ho šetřím a odsud vidíte, že zrovna odjíždí jeden naložený vlak, odvážím stavební materiál vlastně do Ostravy, to samý tady je taky sklad. Tento plánu asi zbourat a udělám místo toho nejspíš sklad na maso, abych tady mohl mít i maso a vozit potom po kolejích maso dál do tady vnitrozemí, třeba zrovna semka do Ostravy. Takže aktuálně tedy jede s panelama. Tady jsem viděl někde další nákladní vlak, ten je tady. Vidíte dalších 250 000, nějaké chemikálie, nějaké plasty. Každopádně, já mám také dokončenou drtivou většinu staveb ohledně vody. Myslím si, že možná skoro všechny. Tady vidíte vodojem, tady máme další, tady máme vrt, tady máme nějaké čerpadlo, úpravnu vody, nákladní stanici, takže tady se nám to trošku rozrůstá. Musím dokončit ještě tady tuhle tu budovu technických služeb, abych se mohl koupit také nějakou cisternu. A tady chci dokončit tuto distribuční kancelář. To ze dvou důvodů. Za prvé, abych odsud mohl distribuovat cihly a desky vlastně do tohoto skladu. No a za druhé, já si semka dovolím několik chemikálí, trošku tun chemikálí. Třeba dejme tomu, můžu také povolit třeba 20 tun chemikálií sem a budu odsud pak distribuovat ty chemikálie právě semka do té úpravny pitné vody. Takže to jsou takové dvě věci, které tady potřebuji dokončit. No a obecně musím všude připravit ty budovy na zapnutí vody. Takže budu muset ještě nakoupit nějaké cisterny, budu muset naplnit sklady chemikáliema, tady mám. Já si budu muset udělat nejspíš i nějaký sklad tady, protože tady mám úpravnu pitné vody. Vejde se sem 6 tun chemikálií, což nemusí úplně nějak dlouhodobě třeba stačit a já nechci riskovat tenhle ten problém, protože samozřejmě to, že mi dojde pitná voda, je hodně velký problém. Takže přemýšlím, že bych tady postavil ještě malý sklad, zase naplnil ho chemikáliema a následně tady vozil jenom pomocí linky vlastně chemikálie semka. Než k tomuhle dojde, tak bych tady chtěl samozřejmě dokončit i tu silnici. Ať tady nemám štěrkovku, mám tady jenom asfaltku, takže já si tady udělám to, že tady uděláme asfaltovou silnici a to samý potom můžeme natáhnout i tady. Než to natáhnu, tak si tady udělám jenom také propojku, neudělám, protože to je chodník, ne silnice. Jde mi o to, abych vlastně tady ty lidi mohl dostávat tady z té stavební kanceláře, tak abych je mohl měl jak dostat vlastně na tu stavbu. Takže já to udělám tady, jestli mi to dovolí. To se mi asi nepovede, vypnu F4, nepovede se mi to tady. No tak to hold budou muset stavět lidé z jiných rajonů, z jiných regionů. Tady tenhle ten zadní postavím, vidíte, sem se nedostanu. Takže to uděláme takhle.
Postavíme vlastně tyhle ty silnice na ten přední kus. Pošlu tady pracovníky z Bystřice. Nevím, jestli to totiž nebude krátký na to, aby to zvládli bez lidí, ale možná, že to zvládnou i bez lidí. Tady máme dokončenou taky vlastně jímku, odkalovací nádrž, řekněme, výpust a tady vykládací stanici na splašky, tak jako je docela zub, ale to vůbec nevadí. Já jsem udělal ještě jednu věc, protože tady jsem měl diesel generátor, větrnou elektrárnu, stále mi to vypadával proud, tak já jsem tady přešel na to, že jsem tady měl ještě u rozbočky volný slot, tak jsem sem vlastně takhle tady do trafa natáhl vedení a v tuhle chvíli už by tady neměl být problém a nemělo by se mi kazit maso. Každopádně jdeme nakupovat, takže tady máme tedy tuhle budovu. Dáme dojezd, když to trošku odzoomujeme, tak ten kilometr, když dáme 2 kilometry, tak odsud zvládnou obhospodařit i tady tu pekárenskou, což je poměrně docela důležité. A hlavní otázka je taky, jestli to budou zvládat, jestli to budou stíhat. Já věřím, že budou, takže já bych sem aktuálně dal. Takže kde mají nakládat vodu? Vodu mají nakládat tady, kde mají vlastně vykládat splašky. Splašky mají vykládat zde. No a když nakoupíme nějaký cisterny, takže na vodu, těch já bych nakoupil, na vodu bych jich nakoupil víc, těch bych nakoupil 6, řekněme, takhle 6, no a na splašky bych jich koupil 5. Myslím si, že by to mohlo stačit, doufám, že to bude stačit, vidíte, že mám 6 milionů, takže nakupovat můžu do Aleluja, je to úplně v pohodě, tam žádný problémy teď nejsou, takže tady máme tedy už připravený vozidla. Máme tady, jak vidíte, připraveno, můžeme sem ještě potom přiřadit, aby nám tam vozili palivo, takže to by měla být tahlensta distribuční kancelář, takže tu přiřadíme ještě sem, aby tam navezli také nějaké palivo a měl jsem tam taky dost benzínu, aby potom cisterny mohly krásně vyjet a mohly začít rozvážet vodu a odvážet, vyvážet septiky. Říkal jsem, že chci jaro, léto 88 vodu zapnout, to stále platí. Možná, že to vyjde na jubilejní 200. epizodu, asi to tak naplánuju, aby to takhle klaplo. Jinak tady vidíte, že v Ostravě už mám dokončené všechny ty rozestavěné paneláky. Já za chvilku budu plánovat další důležité budovy, jako je třeba nemocnice. No a tady stavím tenhle můj, řekněme, dopravní podnik. A v dopravním podniku pro mě je asi nejdůležitější tahle ta budova, na kterou jsem se teď víceméně zaměřil. Je to budova výstavby železničních staveb nebo kolejí, chcete-li, protože chci začít stavět vlastně tady tramvajové linky, tramvaje, tramvajové koleje, takže z toho důvodu potřebuji nejdříve samozřejmě mít hotovou tuhle tu budovu, ze které potom bude výjíždět stavební vlak, nebo spíš stavební tramvaj. Takže tady všichni čekají, tady máme tedy hotovo, semka se vejdou 4 vozidla. Co sem koupíme za vozidla? Určitě to tady, který bude valník. Ten si myslím, že by tady stačil jeden, protože opravdu budou vozit jenom odsud sem. Takže jeden valník a můžeme klidně koupit velkou 815. Když tady tuhle tu klidně, proč ne? Koupíme sem třeba bílou, i když možná tady ta krátká bude možná lepší. Bude to vypadat líp, ta dlouhá, ta by se tu asi dost jako divoce vešla. Potom určitě sklápečku. Protože to tady, nebo ne, sklápečku já postavím ještě jednu distribuční kancelář, abych mohl také zásobovat vlastně tady k tu stavbu těch železničních staveb, jo. Tak, kde jsme tady? Určitě tedy krytou korbu a mohli bychom tam koupit 2 tyhle liasky, no a tak ještě jednu 815, ještě jeden valník tam koupíme, takže to necháme takhle. A co budou vozit? Co tahle distribuční kancelář, který bude mít na starosti? Stopnu hru, takže tady budou nakládat cokoliv. A tady tam budou vykládat. A budou tam vykládat co? No, cihly, prkna a můžeme dát třeba do 80% naplnění.
No a potom tady budou nakládat, a budou tam nakládat chemikálie taky, strojní součástky, elektronické součástky. Vykládat tady zase dáme třeba do nějakých 80% elektroniku, strojírenské součástky a tady. No a tady to dáme taky. Uvidíme, doufám, že to bude takhle v pohodě, že tam nedojdou ty chemikálie, ale tady nebude ta spotřeba tak velká, navíc tady mám vodojem. Takže tohle to můžeme nechat, můžeme pustit. Myslím si, že se to tu za chvilku trošku dá do pohybu. Už začínají výjíždět. Tak, tady chemikálie máme v pohodě, hned kousek. Tak, tady jak je to? Tady chemikálie nejsou a tady chemikálie jsou. Podíváme se, jak to, že tady jsou. Vidíte, tady je linka na vážení chemikálií. Podíváme se na ní a ona jezdí jak? Když si to odzoomujeme, tak ona jezdí kargo, naložit, vyložit. Tak a tady potom bychom dali ještě znova tady naložit tady k vlastně tohle to kargo chemikálie, se mi to povede zase chytit ten bod. Tam ten nejhorší útěch z těch nákladních stanic. A bohužel to nejde nějak přiřadit tažením. Povedlo se, super. Naložit chemikálie a vyložit zase chemikálie. Tak, to znamená, že tady jezdí linka, která rozváží ty chemikálie. Vidíte další tady k odvoz chemikálií na hranice. Takže to je dobrý. No a já musím tady přiřadit, podíváme se na to, jestli to tu máme, vyložit Ostrava stavebniny, ne, jo, Ostrava stavebniny, chemikálie. Protože to znamená, že mi vlak vlastně semka bude navážet chemikálie, budu sem navážet chemikálie pomocí vlaku. Což je pro mě důležité, zase opět větší propustnost, větší rychlost a tak dále. Tak, tohle je hotový? Tohle je hotový. Budova bez elektřiny, žádná souprava na výstavbu tratí, žádné palivo pro vozidla, žádný materiál a tak dále. Což není úplně samozřejmě příjemný. Já taky budu muset co nejdřív rozjet elektrárnu tady v Ostravě. Takže dáme distribuci, těsně vedle, tady distribuce. No a dáme sem tady k tu 8. Jo, to by se mohla přijít takhle. Tak, abychom tady ještě mohli udělat samozřejmě tu distribuci toho stavebního materiálu sem do Ostravy. Tak, a ty elektrárny, jak to tady uděláme? Jak to tady vymyslíme? Zatím asi nějak, tady je něco, ne. Jo, tam někde bude to, tady jo, tady je vlastně ta pumpa na kanalizaci. Tak, jdeme na nemocnici. Já si stopnu hru. Tak, a koukneme se na nemocnici. Jinak tady je to jak? Tady je zastávka, tady ne. Takže nemocnici já bych ideálně umístil někam sem. Vidíte, tady mám hotovou zastávku, takovou hodně zvláštní, ale o, proč ne? Tak, a nemocnici. Takže vezmeme si nemocnici. Tu máme tady nemocnice pohotovosti. Tak a teď je otázka, jakou nemocnici postavíme. Já bych tady chtěl nějakou, řekněme, jako hlavní velkou nemocnici, takže mi půjde hlavně o počet sanitek. 12 si myslím, že je maximum, že tu nic jiného nemám, že jakoby větší nemocnici nebo větší budovu s větším počtem sanitek než 12 nemám. Takže bych to viděl na to, že tady by mohla být tahle ta nemocnice takhle. Ona je poměrně velká. Ale myslím si, že to vůbec ničemu nevadí. Vlastně výjíždění udělám tady do té vedlejší silnice, plus tady bych udělal potom vlastně parkoviště. Takže tady bychom udělali také nemocnici. Myslím si, že semka by mohla přijít úplně ideálně. Tak ještě můžeme co nejvíc, koukneme se ze zhora. Můžeme klidně dát, aby se nám chytala k bříšce. Tak a můžeme jí dát takhle, proč ne? Takhle ještě semka, ať je tam co nejvíc jakoby doleva. Tak, tam jenom... Takhle dáme tedy nemocnici. Zkusíme tady připojit cestu. No, dejme tomu. Chodníčky.
abychom zjistili, odkud sem lidé dojdou, odkud ne. Takže tady chodník, no hlavně tenhle ten chodník chci natáhnout, nevím, jestli úplně semka, nebo já ho natáhnu zatím jenom sem. Tak, takže také budou chodníky, tady můžeme samozřejmě připojit i tenhle ten chodník. Tak, takže tady budeme mít nemocnici. Otázkou je samozřejmě, jestli tam odsud lidé dojdou, ale měli by, protože když se podíváte, tak když se zaměříte na tenhle ten dům, tak tam to mají 350 metrů, takže by měli dojít, tenhle ten je nejvzdálenější a odsud už tam nedojdou. Jo, odsud už tam nedojdou do nemocnice, což nevadí, budou využívat tramvaj, případně autobus. Jo, odsud už se do nemocnice nedostanou. Tam už jsme moc daleko. Mohl jsem udělat nemocnici třeba taky tady, ale pak by byl zase problém tady odsud. Takže nemocnici nechám tady. No a semka bych chtěl udělat parkoviště, protože chci vlastně tady potom lidem také umožnit využití vlastně využití vozidel. Tak a to parkoviště buď také na těch 30 aut, což není úplně mnoho, a nebo já tady mám ten mod na těch 32, tenhle ten, který jsem používal vlastně i nahoře. A ty by se sem teoreticky mohli vejít dva. Tak když vypneme si chytáním křížce, takže jeden, druhý. Tak jedna druhá. Tady k odsud natáhneme také chodník. Jo, já ho pak tady, že jo, tenhle ten, já ho rovnou chytnu asi tady do té silnice, nebo tam to nenatáhnem, ale zkusíme, když tady trošku umažem, jestli se mi to tam povede chytit ten chodník. Ne? Infrastruktura v cestě. Tak, super. No jo, ale tady mám, a tady jsem zapomněl, že tady mám vjezd na parkoviště, že jo. Takže tam to také úplně jednoduchý nebude. A obávám se, že tady ten chodník nechytnu. Jo, že to je moc krátký. No tak můžou lidé tady chodit, já tady ten chodník vytáhnu a tady ten kousek budou běhat po silnici. Nedá se nic dělat. Tak, takže jo, takže potvrdíme silnici. A tady ten chodník umažeme. Umažeme tady zase také zpátky. Udělám tady jeden dlouhý chodník, ať to mám rovnou hotový, takhle tady třeba. Super. Tak, to bude takhle. No a tady bych udělal chodník z druhé strany. Můžu ho taky rovnou takhle vlastně natáhnout do maxima. Tady vlastně do knihovny, plus tady případně i k těm na to parkoviště. Tady by šlo možná, jestli se mi povede, najít ještě nějaký jakoby parkovišťátko, který bych sem dokázal dát. Tohle to ne, to je moc velký, takže to předpokládám, že ne, ale co třeba tohle? To by se sem mohlo vejít, a když dám tuhle třicítku, tu už tam nedám, hlavně má blbě cesty, takže tady parkoviště ještě pro 20 aut, takže to můžeme dát potom ještě také z druhé strany té zastávky. Tak, tady to jenom zrobí, takhle. Tak, takže tady bylo takové parkoviště u nemocnice. Takže to vypadá, že by to také mohlo být. Tak, co můžeme stavit, tak začneme budovat. Paráda, pustíme hru. Takže tady bude špitál. Jo, to vypadá všechno dobře. Tady pokračuje výstavba. A tady taky, co můžeme tak znovu, tak můžeme označit zeleně, abychom pokročili trošku výstavbou. Takže tady je třeba ocel. Ocel lidé, takže to snad nějak zmákneme. No a taky železnici, vidíte, že tady už mám, dá se říct, dokončeno. Tak budeme pokračovat. A tady tohle to teď natáhneme trošku dál sem. Takhle a to F4 jsme si vypli, takhle. To samý tady budu tahnout teď tohle to kolem. Tohle to taky. No a tohle to bych tady pomalinku, ale jistě takhle napojil vlastně na tu hlavní linku, která povede do budoucna k té uhelné oblasti. No, takže můžou jet buď tady takhle vrchem, nebo spodem.
A aby vlak jezdil takhle a doleva, je zbytečný, může to vzít případně z druhé strany. Takže nebudu tady úplně jako nějak vymýšlet takovýhle nějaký vrtule doleva. Tak, hru máme puštěnou. Já si tady jenom přiřadím tedy stavbu, protože vidíte, že aktuálně nic nestaví. Takže tam hodím tyhle ty 4 koleje. Super. Tak, tady mi chybí ještě elektrifikace tohle křížení, což takový problém není zatím. Ta výroba zastavená, to nevadí. Tak, políčka, jo, tak jasně, tak já stejně víceméně úplně... Tak tady máme plno, pozor, máme plný kravín. Tady taky, takže rychle lidi a jdem. Jinak zakázal jsem lidi tady vlastně úplně do diesel generátoru. Můžeme ještě úplně také zakázat, a jsem tam dobrý. Tak, také zakážeme lidi. Tam jsem, jak jsem mášnul nulu, a jsem zapomněl, že na ní mám přiřazený ještě z jednoho tutoriálu v OBSku překrytí, takže proto tam naskočily takový ty barevné pruhy, takže to nebylo nic důležitý aktuálně. Tady hodíme pracovníky. Tak, tohle to nám roste. Tady můžeme nyní začít budovat silnici tímhle s tím směrem. Takže použijeme, co použijeme. Nejdřív koleje. Ty bychom udělali takhle. Druhou uděláme takhle. Tak, smažeme tohle. Nechci silnici. Smažeme tohle. No a dáme tam tady k rychlosti nebo silnici. Zase pohlídám se, abych tam měl lampy ven. Takže třeba takhle. No a tady uděláme druhou, takže zase smažu silnici. Udělám zase cestu, vidíte, tady by byly lampy dovnitř, to nechci. Takže já začnu někde tady. Odstraním si stromy opět. Tak, abych na to dobře viděl, super. Tak a tady odsud někde, jo. O, můžeme ještě možná trošku blíž těm kolejím. I když ono stejně, jo, až jakmile tam pak dám zastávku, tak tam je to stejně trošku jako posune dál. Tak, a tady by pak byly zastávky, takže ono se tady trošku rozbíhá, což zase vůbec jakoby nevadí. Takže to jsou další dva úseky, které můžu začít budovat. A můžu zbourat tady tohlensto. Ten řekněme bypass. A můžeme tady udělat jednosměrky. To znamená, že jednosměrka tady odsud půjde také dovnitř. Tady odsud půjde také ven. Tohle je samozřejmě kruháč. Takže z toho taky kruháč uděláme. To samý tady vlastně bude jednosměrka takhle. Tady by byla jednosměrka takhle. No a tohle je taky kruháč. Tak, no a tady taky jednosměrku tímhle s tím směrem a opačným směrem, takhle. Tak, tady to máme. Tak, takže tady bychom měli tímto mít trošku tu dopravu, řekněme, usměrněnou. Tak, tady bude jednosměrka takhle. A tady bude jednosměrka vlastně takhle. Tady bude jednosměrka takhle. Takhle, takhle, takhle. Takhle, takhle, takhle. Tady takhle, takový velký kruháč. Tak, tady přes to jednosměrku nenatáhneme, ale to vůbec nevadí. Takhle. Ne, tady to mám blbě. Tady takhle, tady ten kruháč je samozřejmě takhle. Tak a tady k odsud sem. Tak, nyní by to mělo fungovat všechno jako jednosměrky. A doufám, že mi nikde nebudou viset vozidla, že se mi to někde nezasekne, ale nemělo by. Nikde nevidím žádnou nebezpečnou situaci, že bych jim nedovolil někudy odjet nebo něco podobného. Největší sranda je samozřejmě ten věžový jeřáb, který se tak nějak automaticky přesouvá na různé staveniště. Tak když jsem třeba stavil tady ty čerpadla, tak třeba tohle to čerpadlo stavěl věžový jeřáb. Jo. Takže ano, i k takovýmhle, řekněme, vtipným situacím potom může docházet a dochází. Tak, tady jdou tedy stavební vlaky. Já se tam trošku pohnu. Tak, tady chodníky, to bude docela fofr, silnice. A potom začne stavba nemocnice. Tady dokončuji, jo, tak teď staví zrovna tohle, tak tam se hodí.
Dokončuji dopravní podnik. Tak, jinak tady jsou tedy stavební vlaky. Žádný jiný vlak teď aktuálně asi nikde venku nemám. Nevidím, jo, tady jede jeden. Ten veze prodat plasty a tenhle ten tady nakládá panely, který poveze vlastně do Ostravy, do Ostravska. A já už tady mám dokončený ty silnice, já budu pokračovat ještě i dál. Ještě uděláme tady tuhle tu silnici, takže opět silnice takhle, z druhé strany takhle. No a tady uděláme ten sklad, jak jsem říkal, na ty chemikálie. Stačí nějaký malinký tady takovýhle. Tak, teď je otázka, jo, tady. Tady bych ho také klidně dal, semka se vejde. Není ani třeba dělat nákladní stanici, zase tak obrovský provoz tam nebude, ale budu tam mít uskladněný vlastně chemikálie, které budu využívat potom tady v té úpravně vod a budu je mít hlavně blízko, že jo. Já budu přes distribučku plnit ten sklad a potom tady jenom pomocí linky rozvážet ty chemikálie. Takže tady už by chemikálie měly být, tady jsou, takže za chvilku tohle to bude všechno v plný a v pohodě. Vězení, jo, 97 lidí, náprava 3, skoro 2,5%. Tady vidíte stále 130 lidí, já jsem srazil, nezaměstnanost je úplně v pohodě, jo, stáhnul jsem tady k počet těch pracovníků, abych měl víc lidí, třeba i do těch chemiček, vidíte 24 lidí, teď tady odvážím. Tenhle ten poveze chemie do ocelárny na hranice. Tam jenom otázka, jestli někdo jako taky naveze ty chemikálie sem. Tam jenom zajímá, měl bych to tam mít nastavený, ne? To je co? To je tohle ten sklad, ne? Vykládka, jo. No a tam by měly být chemikálie, jsou tu povolený. Tak uvidíme, snad sem někdo ty chemikálie taky po železnici naveze. A nepojedu jenom prodat. Taky mám tady vlastně nastavený minimální počet vagónů 3. Ale vidíte, že mi tu jezdí i vlaky, které mají jenom 2 vagóny. Tak teď nevím, jak to bere a co to bere. Proč když tam mám 3, tak jezdí vlastně s 2. Když tam zkusím dát... No, nebo já tam zkusím vrátit jeden. Tam je možná zase otázka, jestli třeba, když tam mám teď ty 2, 3, tak semka potřebuju víceméně jeden vagón těch chemikálí. Takže já tam raději vrátím jenom jeden, ať ty vlaky, ať jezdí, ať plní svoji funkci a to, že budu jezdit častěji, vůbec nevadí. Tady jsou konečné stanice, takže tady dokončujeme vlastně tuhle tu stavbu toho dopravního podniku. Tady to jde poměrně rychle, poměrně dobře. Tady musíme dokončit nějaké ty spojnice, ať už máme chodník hotový. Tak, tady bych natahl aktuálně chodník, tak tady to trošku umažem a chodník bych tady natahl takhle na podíl té silnice. Takhle. Paráda. Takže taky přiřadíme, i když chodníky mám vyhledávat automaticky. Tenhle ten chodník tady můžeme smazat. Takhle. Super. Já tam samozřejmě musím nechat někde jakoby vjezdy i pro třeba hasiče do té oblasti. Takže někde musím chodník nechat připojený k té silnici. Takže uvidíme, asi to nechám tady v téhle té zatáčce, přece jenom hasičárnu nebo požární stanici mám zatím tady. Jo, vidíte, že už to tudy objíždějí a odjíždějí pryč, takže kruháček už tam funguje. Tady máme co? Tady máme skoro 500 tun jídla, alkohol, elektroniku, chybí mi tady oblečení, takže a maso. Ale maso jsem ani nevozím, ale oblečení budu muset vyřešit, tak tenhle ten veze štěrk. Oblečení budu muset začít řešit, ale hlavně si myslím, že budu muset oblečení začít řešit i jako výrobně, kapacitně. Protože když se podíváme třeba na minulý rok, tak oblečení produkce 137 a spotřeba oblečení 71. No, mám ho ještě dostatek, ale otázka, kde je to oblečení, jo? Tady vyrábím jakoby hrozně málo toho oblečení. Já, když se podíváme na překrytí, kde máme to oblečení, tak co mi bude zajímat? Mě bude zajímat tohle a tohle. Tak tady je 17 tun, 3 tuny, 19 tun, 7 tun, 8, 8, 3, 11 tun, 2, 2, 2, tak a tady je to taky, tak nějak jako po tunách. Tady je 12 tun, tuna, 3 tuny. Jo, budu muset začít řešit
nějakou distribuční kancelář, že bych oblečení navážel pryč. Nebo respektive oblečení vozil taky sem. A ono by to šlo po železnici, taky by to asi šlo. No je otázka, jak to uděláme. Já nějaké oblečení prodávám určitě. Mám pocit, že oblečení prodávám, tady někde by mělo být krejčovství, teď ho nevidím. Tak jsem si to tu představil tady. Tady by mělo být vozidlo. Tady by mělo být tohle to vozidlo. A já bych tady k místo téhle z té budovy, kterou bych nechal až nakonec, tak za tohle to bych dodal tuhle budovu. Tam bych dal vyložit to oblečení. Takhle. Ale protože já teď samozřejmě nechci to oblečení odsud prodávat na hranice, tak budeme muset ještě tady udělat jednu změnu. To znamená, tady budeme muset přihodit to, tam máme, tak, ale budeme tam muset tedy nastavit to, že tady na téhle té zastávce, což je vlastně logistické centrum u Bystřice, tam budu nakládat všechno, což mám, že jo, logistické centrum, jo, ale já musím tady zakázat hranice, zakázat prodej oblečení, což mám, takže tam bych ho vozit neměl. A ještě mě zajímá Ostrava, sklad pro občany, oblečení povoleno. No, takže teď by to mělo teoreticky fungovat, když budu oblečení vozit sem do toho skladu a odsud už to potom bude svážet vlastně vlak zase do Ostravy, takže a bude to vozit vlastně vlak semka, což by mělo být tady v pohodě. Tenhle ten veze co? To je ten štěrk? Jo, to je ten štěrk, 552 tun štěrku. Tady máme 1100, ale to nevadí, ať se mi to tu naplní. Radši budu mít teď sklad plnej, než abych potom najednou někde potřeboval nějaké větší množství štěrku a zjistil jsem, že ho vlastně nemám. No a když si zrekapituluji, co vlastně potřebuji pro to, abych pustil vodu, tak už je to jenom jediná věc a to je postavit přípojky a kanalizaci v tomto areálu a tady vlastně začít s kanalizací v Ostravě. S tím, že Ostrava je zatím, řekněme, mimo provoz, nikde nejsou lidé, takže tady na to ještě chvilku čas. Vymyslet, kde bude úpravna. Úpravna vody, kde budou vrty, to všechno musím vymyslet. Takže doufám, že se mi povede něco zajímavého vymyslet. Někde zajímavě ty vrty umístit. Třeba tady, možná někde v těch horách, tahnout odsud vodu. Tak, tenhle ten co? Ten se tu nějak špracnul? Co tu tvoříte, kluci? Tak, kde visíš? Tak teď úplně nevím, který kam chce jet a který ho zablokoval tady. To úplně neorientu. Tenhle ten nedokončená železniční trať. To je která? A oni se tam blokují navzájem? No tak to uděláme ještě takhle, ne? No už jedou kluci. Oni jak tady staví zprava zleva, tak ono je to tady blokuje vzájemně současně, no ale tak snad to tam nějak dokončíme, dobudujeme. Tak tenhle ten vidíte zase veze panely, takže tady budeme plno. Tenhle ten sklad je plný, tenhle ten sklad je taky skoro plný, tady máme taky docela dost. Takže stavba ta tady opravdu jde ve velkém. Teď potřebuji dokončit tenhle ten úsek. Otázku, jestli mám lidi v asfaltovně. Jo, mám. Stačí jeden, že jo, tak nemusíš tam být v té asfaltovně, já jim 4-5, protože já zase nemám tak velký obrat. Tak, tady vidíte, že tenhle ten zrovna jede právě naložit, jak jsem říkal, takový ten mix. Takže tady naloží látky, naloží strojírenské součástky. Poveze to na hranice, ono to nehodí tolik, protože je to jenom pár tun, ale i přesto prostě nějaký drobný to hodí. Já bych tam mohl jakoby zadat, že bude nakládat až ve chvíli, kdy v tom bude v té stanici, bude třeba 20% nebo něco, aby to vyšlo vždycky na plný vagón, ale nechci to dělat úplně kvůli tomu, že odsud právě vozím ten materiál i do té Ostravy a může se mi stát, že opravdu budu rád za každý kousek. A tenhle se poveze plasty na hranice,
Já nevím, jestli už teda nějaký veze ty chemikálie tady do Ostravy. Furt nejsou chemikálie. A je taky dost možný, že tam mám něco špatně nastaveného, ale... No, nemám, ne? Chemikálie nakládám, to mám, ropákov. A chemikálie vykládám. To taky mám. 75... To tam asi nemáme. Takže to by mělo být v pohodě, ne? No, uvidíme. Uvidíme, jestli se to rozjede nebo nerozjede. Jestli tam někdo ty chemikálie poveze. Tak, tady tenhle ten... Jo, vidíte, 35 tisíc, 6 tun a 6 tun. Ale jo, ale dobrý jsou, dobrých těch 35 tisíc samozřejmě je. Úplně, jakoby, k vyhození taky nejsou. Tady k množství dřeva v lese nula. Vidíte, že mi vykáceli kompletně les. Ten rádius, který můžou kácet. Takže já jim tady budu muset vysadit nový les. Tady, tak tady mají co kácet, takže tady... Tady jen také vysadím nový les. No, když se podíváme, stále nula. Musíme počkat, až stromy vyrostou. A jakmile ty lesy budou velký, vysázím les tady, aby mi to šlo tak nějak jakoby na střídačku. Tak, tady děláme asfaltku, tady děláme asfaltku, abychom tu dokončili ty silnice. Takže to jsou také důležité stavby, tenhle ten jde prodat, tenhle ten jde... Logistické centrum, sklady, co teď, tady mám tunu oblečení a pro tunu oblečení si tenhle ten borec tady vzal 2, 4, 6, 7 vagónů, to bude ještě veselý. A je to tak, ne, logistické centrum u Bystřice, jasně, naložit, vyložit, Ostrava, no jenom se ujišťuju, že nejde na hranice koupit to oblečení. No tak to mi řekněte, proč si sem na tunu oblečení vzal 7 vagónů, 200 tun oblečení. Asi aby se mu tam pak ty trenky, který poveze, nestratily v těch vagónech, tyjo. No jo no, to může jen pěkně rozdělený, jeden vagón jsou trička, druhý vagón jsou čtvery bundy, třetí vagón jsou asi nějaké kalhoty třeba. No, takže tunu oblečení a veme si, teď fakt nevím, proč to také udělala ta distribučka. Jestli tam započítala tady nějak, jak to jede přes tu nákladní stanici, nějaký celkový objem toho zboží, třeba i tady ten stavební materiál, i to je možný. Každopádně, ode mě to pro dnešek bude všechno, zase to hrozně rychle uteklo. Já tady mám tedy připraveno a stavím nemocnici v Ostravě, plus tady pokračuji ve výstavbě tohoto dopravního podniku. Pomalinku se budu chystat taky na rozjezd elektrárny a teplárny. Hlavně elektrárnu budu muset tady vytáhnout. Tady někde by mohlo být jedno trafo na zásobování vlastně tady téhle z té horní části Ostravska, řekněme. Takže to potom uděláme, tady mám zase seklý vlaky, který se tu tak nějak jako blokujou. Protože tam nemáme nikde udělaný návěstidla v tom novém úseku, co tady mám. Tak se tam blokujou, ono tady potřebuji dokončit tohle to křížení a pak už to bude v pohodě. Pak už by to nemělo zlobit. No a budu pokračovat pak vlastně směrem tady k Uhelné oblasti a budu železnici dál natahovat. Takže ode mě je to pro dnešek všechno, jak jsem říkal, 200 epizoda, která nebude ta příští až op epizodu, tak tam bych zapnul konečně do této mé hry a do tohoto mého regionu vodu. No a myslím si, že taky v dohledné době otevřeme Ostravu, protože mi už tam opravdu chybí ještě nějaké složky, policie, tajná policie, ještě nějaký jako třeba podpůrné budovy. Ale takový ty hlavní budovy, tam už jsou víceméně všechny, obchody, restaurace, škola, školka, nemocnice, tu stavím, takže tady ještě využijeme tohle třeba na nějaký obchod, plus tam dám asi potom možná ještě nějaký paneláky, tady by také mohly být paneláky v tom rohu, tady bude obchůdek, uvidíme. No a zapnu vodu a můžeme vlastně rozjet případně i Ostravsko s tím, že zatím bych asi vodu navážel. No a do budoucna samozřejmě vlastní vodovod, kanalizace. A už to bude lítat.
Tak jo, takže ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se daří a já se na kanále Krejcak budu u další epizody těšit zase naslyšenou. Tak ahoj. Děkuji vám za shlédnutí dnešního videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr či komentář. Také bych rád poděkoval členům Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry a Farmář Lukáš. Tak se mějte, čau.